Dneska jsem si přišel zatrénovat basket s profíkama a ukážu jim, jak se to dělá. No taky ne. Moje video z tréninku s basketbalovými profíkama. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád. Pokud vás basket jako takový zaujal, rozhodně se nezapomeňte podívat na stránku, kterou máte v popisku videa. Je to stránka Rvisy jako lev, kde najdete veškeré informace o basketu jako takovým, veškeré zápasy a podobně. Najdete tam taky informace o dvou náborech, které se chystají. Jeden bude koncem ledna a druhý v polovině února, na kterých se já taky objevím, takže mě tam budete moc potkat, zase utěšit si zahrát si a já potom ještě rozhodně budu točit pozvánku, takže to určitě rozeberu ještě jiný. Každopádně pro dnešek vám moc děkuju, mějte se fajn a někdy příště zase. Ahoj!